Tak takové zápasy nejsou nikdy lehké, to většinou o prvním gólu, který jsme nedali bohužel úplně brzo. Takže určitě tam byla nějaká nervozita, mohli jsme proměnit už ty šance předtím a hrál by se větším sklidem, ale hlavně, že jsme to zvládli, šli jsme si pro 3 body a ty máme. Já ani nějak pořádně nevím, nějak to tam vlevo vykombinovali a pak mi to Stáša dala pod sebe a já jsem se to jenom snažila jsem se trefit bránu a to vyšlo. Jo, myslím si, že jsme čekali, ale zároveň jsme někdy mohli ještě trošku počkat víc, zbytečně jsme kazili jednoduché míče, co z nás stálo ty ztráty balónu a pak jsme museli běžet zpátky, že to bylo v tom takové jako chaotické, ale pak po tom prvním gólu už si myslím, že to bylo plně v naší režii. Myslím, že teďka každé body jsou hrozně důležité. My máme jediný cíl a to je dostat se do baráže nebo pak postup teda pak na euro. Takže každý bod se počítá, my musíme získat všechny možné body do konce kvalifikace a doufat, že Španělky porazí Polky a my se dostaneme do té baráže. Samozřejmě 3-0 vítězství, důležitý 3 body do tabulky, které vlastně jsme museli si splnit a čeká nás vlastně před posledním utkáním s Moldavskem, který také musíme zvládnout a získat 3 body. A co se týká hry, tak samozřejmě po prvním poločase jsme měli věc vést větším rozdílem. Měli jsme tam příležitosti, chyběla nám větší kvalita v zakončení a lepší kvalita v zakončení. A pak samozřejmě během i toho druhého poločasu vytvořili jsme tam šance, byli tam, takže bohužel, že jsme nevstřelili ještě za mě víc branek. A v té mezihře byly občas zbytečné ztráty, nevynucené chyby takové a malinko chyběla mi tam rychlost, ještě v rychlosti hře větší. Klid v koncovce samozřejmě taky, větší koncentrace a to samotné zakončení, prostě přestřelili jsme 3x branku, za mě úplně zbytečně, kdy jsme nebyli až tak atakovaný, dostatek času jsme na to měli, prostě víc koncentrace mě tam chybělo. Dneska v tom zápase jsem mi počítal, že pokud nám ten výsledek bude dovolovat to, aby jsme mohli dát příležitost širšímu kádru a zase opět to střídání oživit 5 hráčkama, tak určitě tam byl přínos pohybu, živosti do toho fotbalu a samozřejmě přinesli tam svoji kvalitu.